jsem Tonda Zádleje. Čau, já jsem Radek z Jaksi Taxi. A my bychom vás chtěli pozvat na naše společné podzimní turné Harley a Jaksi Taxi, který poběží zhruba od polovičky října, nějak tak do konce roku. Jste tam všichni zvaní, přijďte se podívat, protože my tam budeme určitě a těšíme se na vás. Mějte se. Čau. My darling, my darling, my darling.